Pokud firma poskytla dar nějaké fyzické osobě postižené tím tornádem, řekněme na jaře 21, tak bohužel tady podle toho paragrafu 20 odstavec 8 ten dar není možné od základu daně odečíst, protože jestliže příjemcem je fyzička, není to dar na školství, na zdravotnictví, na ochranu zvířat, ani teda řekněme zdravotně postižené fyzické osobě, tak se to tam prostě nevejde. To jsou tady ty dary na to tornádo, to byly patrně ty dary humanitární, charitativní, a prosím vás, ty dary na tu Ukrajinu, to vesměs spadne asi pod stejný rank, jo? To znamená humanitární, charitativní účel. To jsou takový dobrý pojmy, oni nejsou definovaný mimo jiné, takže jako se to tak, jo? Ale asi jo, to, asi jsme to pod to dali. No ale ty musí prostě směřovat právnické osobě, jo? Pokud mají být odčitatelné. Takže zkrátka, už se to samozřejmě říkalo na tom jaře 21, pokud to prostě směřovalo fyzické osobě, tak smůla. Jo, z hlediska tím z toho odečtu, tam se prostě nic nezměnilo, tam je opravdu, tam to není možné. Jo. U těch příjemců je to osvobozené, to jsem říkal, ale ten dárce to neodečte. No. Takže v tomto směru žádná změna. Nevím, upřímně řečeno, nevím, připadá mi to, tohle je historická záležitost, velmi dlouho to takhle platí. Přijde mně to trošku zbytečné v dnešní době takto striktně, jo, omezit ty fyzičky, ale to by znamenalo nějakou, prostě vyžadovalo nějakou koncepčnější asi změnu, takže bohužel. Já jenom u toho tornáda prosím vás připomenu, že tam jsme, a ono to teď budeme řešit v tom daňovém přiznání někdo určitě, tam je nutno rozlišit mezi peněžním a nepeněžním darem. Což my standardně neděláme. Jo, jestli jste dali peníze, nebo jestli jste dali nějaké, já nevím, zboží, nějaké zásoby nebo něco, to je asi principiálně jedno, jo, z hlediska toho systému, jak s tím zacházíte. To znamená, standardně by to měl být dar daňově neuznatelný, jak jsem říkal, který pak teda odečítáte na tom řádku 260, a pokud splňuje podmínky. Ale v případě těch darů na to tornádo je ta situace trošku jiná, protože tam připomínám, že my máme extra úpravu v paragrafu 24, což jsou náklady samozřejmě, náklady daňově uznatelné. A tady je v tom paragrafu 24 písmenko ZP, jestli se nepletu. Jo, tady je ZP. Daňovým nákladem jsou náklady vynaložené v rámci pomoci poskytnuté formou nepeněžního plnění v souvislosti s odstraňováním následků živelních pohrom, ke kterým došlo na území členského státu EU nebo EHP. Tyto náklady nelze současně uplatnit jako nezdanitelnou část podle 15.1 nebo 20 odstavec 8. To znamená, v případě živelních pohrom, což to tornádo bez pochyby bylo, a v případě, že třeba firma poskytla nepeněžní pomoc nějakou, poslali jste tam lidi, vybavení, materiál, jo, nějaký dary prostě v nepeněžní formě, tak ty dary se nechovají jako dary daňově, ale zůstávají přímo v daňových nákladech. Jo. Nechávám to v daňových nákladech.